Dave. Já to nebudu komentovat. Express delivery. Šefu kráva, bo. Píčo, ta bukina je hodná. Jo, tam teď by to mělo přijít. Co? Takhle to oni špinavý neměli, vole. Jim to budu muset umejt, no, trošku. Já bych to takhle nechal. Ty z toho kouří, ty vole. To je ta voda, no. A ono, jak to nemá sání nahoře, tak si myslím, že si to i trošku cuclo vody. A pak to mělo zvuk, ty vole, jak Lamborghini Aventador, ty vole. To bylo takové... Já nevadí se, ne? Dělá vlog novej, vole. Co máš za GoPro? Ten z minulý roku se nepovedl, vole. Tu desítku. Ty vole. Jo. Osmičku jsem ztratil na jetski. To je v nějaký písničce, ne? To je, no. To je klouzat. Musím se vyschnout. Měli jsme i dny bez vysílače, když Jelavy zapomněl. Jako fakt? Co jste měli kouštové signály? To byly nejlepší dny v práci. Který jste nechtěl, že? Tak. Akorát se mu taky povedlo je zapomenout, když jsme je potřebovali nejvíc. A díky tomu jsme nasázeli 1000 stromků úplně jinde, než jsme měli. Se mnou udělá, no? Jo, no. To asi docela projede, víš? Tady jedem. Tady vykočím. Jen jsi to dořek. Jen jsi to dořek a už končíme, hele.
Tak jo, vystupujem. No, tady dobíráme. Pohodě, hezký den. Děkujem, děkujem. Zkusit nějaké kvalitní záběry. Zkusíme, no, takže se to tam, že se dneska povede něco. Hlavně jsem čekal ty vole 4 měsíce, než na to budu mít náladu. Aha, a konečně to přišlo. Nepotřebujeme, ne? No. Jo, čau lidi, vítám vás u novýho videa, zdravím vás z Novýho Zélandu a konečně se teda dostaneme k tomu vlogu ze sázení, který bohužel minulý rok nedopadnul, měl jsem natočený krásný videa i z dronu, ale bohužel se nepovedlo, jsem o ty data všechny přišel a jsem to zmiňoval v pár videích, kvůli tomu, že se mě vysral Mac. A jak to máš jenom integrovaný na desce, tak prostě o ty data přišel. Teď jdeme navozit lidi na kopec a pak v průběhu dne si všechno ukážeme, všechno si řekneme a vysvětlím vám to, o co se jedná a co už tady vlastně teda už druhou sezónu je s tím dělat. Mám navíc. Čau. Čau. Morning. Morning. How's it going? Yeah, not too bad. Much better after those 3 days off. I don't feel mentally exhausted anymore. Just a few more days and you're off to Bali, right? Yeah, next week. Yeah. Oh, that's great. Yeah, I'm looking for it. Co se tam stalo? Šel do práce, Johnny, vole. A co s nimi? Mu zemřela babička, tak já vypošel do práce, vole. Je tam brečí, vole. A on to věděl dřív už? A nebo se to stalo teď? Asi v noci dneska. Tak ale jsi to dozvěděl asi teď, ne? Asi jo, no. Především se nevezmu domů. Nemá, aby tady měla, jsem tady byl, ale... To nemá, no. No, ale stejně musím do servisu, tak můžu vzít domů, ne? Hm. On vlastně bydí ty vlaš tuto. Teď to vyložíme. A pro ně vždycky takhle připravu stage právě, kam oni půjdou. Oni to začali sázet tamhle. Takhle se přehoupnou vlastně přes tuhle ridge do Gully. Takhle to vyplníme tamhle poplot vlastně. To je naše boundary, to je naše hranice. Tak to celý vysázíme a stáhneme to tam do zádu zpátky. A
A teda musím jít tam za Johnem, protože umřela babička, ježiš. Asi odvezu. Tak jo, konečně mám chvilku. Tadyhle vlastně všechny tyhle ty kopce sázíme. A i tamhle ty vršky. Všecko. Tady ten kšeft máme, kolik to má? 180 hektarů. A nasázíme to za 6 dní, no. Tady zima. Tam dole je pocitově, tyjo, tak o 10 stupňů víc. Zimy jsou tady studený. Fuj. Seberem tady stromy za včera, protože je bude potřeba tam na té straně. My jsme se změnili plán, takže v podstatě to, co jsem tady měl zase připravený za včera, musím převozit tam. Ale jo, no. Ale jo, takže si k tomu dáme nějaký úvod. Já, jak jsem říkal, tenhle vlog už mělo být před rokem, ale nedopadlo to. Vlastně minulý rok byla první moje sezóna sázení stromků. To je to, co tady děláme. V podstatě naše crew se soustředí na takovýhle zelený louky, na jakoby starý farmy, které se vysazujou stromama. A většinou to vypadá takhle, jsou to většinou prudký kopce, kdy vlastně ty farmy stejně už se jako moc nepoužívají jako farma. Dřív tady jakoby byly ovce, krávy třeba, ale oni chtějí samozřejmě nejvíc používat tamhle ty zelené rovinky dole, tyhle ty nepřístupné kopce jsou na prd, protože tady, když třeba víc zaprší nebo to, tak tyhle treky všechny spadnou a vlastně oni se sem nedostanou, jediný způsob je helikoptéra, takže oni vlastně teďka pracují na tom, že tyhle, to je dost na prase se tady takhle zkusit otočit, co? Výborný, no, tam mám, nemůžu couvnout ani opíč, tak je ten track úzký. Tak, tohle naložíme. Žádný benzín. Musíme zatankovat. No, takže ty farmáři nebo většinou i obrovské společnosti, co skupují tyhle ty pozemky, to potom nechávají zalesňovat. Zeland chce být, no, myslím, v roce 2030, nebo kolik to mají, jakoby CO2 nezávislej. Takže vláda vlastně vydává spoustu peněz na tohle zalesňování a platí v podstatě těm majitelům lesů i za vlastně hektar stromů, co vlastně, za to, že to vlastně ty stromy tam jenom jsou, tak platí, nevím, jestli to je měsíčně nebo ročně, ale za jeden hektar vlastně lesu určitou částku, prostě skrz to CO2. A další věci vlastně se používá to dřevo samozřejmě na těžbu a na prodej. Vlastně 90% jde na export do Číny. A je to tady docela výdělečný, protože ty borovice tady vyrostou za 25 let. Za 25 let ten strom je vlastně připravený na to, aby se zpracoval
To dřevo není zas tak kvalitní jako u nás teda samozřejmě, ale u nás to roste čtyřikrát tak díl, že u nás se bavíme o 80-100 letech, než ten strom je připravený na říznout. Tady většinou stejně se to používá tohleto dřevo jako na laťky, ty borovice, a rostou fakt úplně šíleně. Vlastně letos jsme třeba byli taky už na místě, co jsme sázeli minulý rok, a za rok ten stromek je takhle velký. Za dva roky je takhle velký. On má prostě za dva, to je co rok, to metr. To je úplně šílený, jak to jde, ty stromy tady. Tady vlastně tolik nemrzne přes zimu a furt tady prší. A je tady dobrý podnebí, vlhkost, a ty stromy tady strašně dobře frčejí, no. A konkrétně hlavně tady ty borovice. Klasický duby a tvrdý dřevo a většinou rychle roste stejně rychle jako u nás. Tady ještě půjdou. Tady budou končit dneska. Měli by, ale nejsem si jistý, jestli sem dojdou s tím počtem stromů, co máme. Takže to radši nebudeme. Stromy přivezou až zítra ráno a dneska pravděpodobně nebudeme mít dlouhý. Dneska nebudeme mít asi dostatek na to, aby jsme měli dlouhý den. Těle těch krabic dám do téhle malý buginy 39. Tadyhle to vyskládám vlastně, tady mám dvě dolů, dvě sem, tři až po střechu. Tady si dám většinou ještě dvě, jednu pod nohy a plná korba je 22. Kurva, pak sedí úplně na zemi, když to jsou tyhle ty plagy. Protože to je vlastně skoro 600 kilo. Jak jsem říkal, no, ty jízdní vlastnosti se úplně změní. A bugina, jak je samozřejmě těžká, tak strašně začíná klouzat, hlavně když je ruce z kopce, tak je to strašně podržit potom. A ty gumy už mám taky slítaný docela. Buginu jsem měl novou, abyste měli pocit stavu. Buginu jsem dostal novou před třeba měsícema a mám 280 hodin. Mám 5180 km. Jsme předtím měli Polaris vlastně, ještě z minulý sezóny. A litrovej, který má sice hezký zvuk. A má motor spíš takový jak ze silniční motorky. A hrozně to řve, hrozně se to točí, jako točí to pěkně. Nejde to špatně, ale je to má dobrý podvozek, ale je to hrozně těžký. Je to hrozně těžký a na takovýhle tracky to vůbec není prostě. Furt se to hrne, stačí, když je tam trošku mazlavýho bahna a ta bugina furt jde štorcem dolů. Bylo to hrozně moc, musím jezdit. A další věc byla, že se to strašně sralo. Už minulou sezónu jsme asi třikrát jsme přetrhli ten hnací řemen. A letos vlastně za měsíc a půl jsme ho přetrhli, myslím, dvakrát. A já jsem pak šéfovi vlastně volal, že už ať si to veme a dá si někam jinam, ať dám něco jiného majitelovi firmy, protože mě to nebaví to řešit. To je pořád samej servis, jeho to stojí hodně peněz, ta výměna toho beltu, když to nalítají do toho sání s vyčištěním se vším, tak je to nějaký, já nevím, 600-700 dolarů, myslím, to víc, skoro 1000 dolarů, to je nějaký 15 000 třeba korun. Jsme za to většinou dávali vždycky takhle express, protože my samozřejmě nemáme čas to objednat a někam to vyjíst a čekat na to, že on mi vlastně, já to tam potřebuji do večera, nejlíp druhý den ráno to potřebuji hotový, takže na rychlou plašit servisy a pak a nám to vždycky zůstane někde vyset. Tohle to je ještě krásně přístupný, ale kolikrát děláme farmy, kde se boříte v metrovým bahně a řešil jsem asi čtyřikrát traktor a
přestalo myslet, že jo? Teď samozřejmě to ne... Úplně tamhle dole. Tady někde povede trek. Jdeme si potom bršit. No? Tam se mě hlaví, on je vlastně u toho pánu, úplně dole, stali si nějaká stejně přijde, nebo je náhle. Ale jenom vejš, já teďka jedu podél plotu, podél tý boundary dolů a zkusím, kam se dostanu, no. Já vidím, že musíš jít bezvládně opatrně. Jo, jo. Jinak se vždycky na naše myslači jdeme tu dohle, tak je to naše seberi. OK, fajné. Jak to přijde na pokyky, ale? Jo, no. To byl stejně dobrý blok. Jo, byl, no. Musíme si ulehčit. Jsem hrozně těžký. Ale v pohodě, já jsem stejně prázdný, já musím je tankovat, tak já vemu asi. Jsi netankoval ráno? Ne. To jsi na kameru na hlavě. Dobrá práce, Mike. Co? To byl dědek? Hele, a Mike, tady pod tebou vlastně tam, kde koukám já jakoby dolů, tak tam už nejsou žádný stromy. Ne. Jako myslíš tady pod náma v tom gali? No, tady je nějaký trek, vypadá, že jsi tady asi jel dole. No já jsem tam nejel, ale je tam, no. Teďka jsou tě lidi kvíti, nemáš to mě, tak já nevím, kde další teď. No, ty máš za sebou jednu. Tam na tom fletu někde za tebou je, no. Dobrý. Na tom bylo právě šestr, a už je pryč. Jo, tak je vejš, ještě tak o 100 metrů. Oni se přehoupili docela rychle přes to gali, já jsem čekal, že jim to bude trvat díl, že se tam tam opají. Jsem ji zase přejel. Fíha, to je docela steep. Bude to ujíždět. Hezký galičko, tamhle palmičky. Všechno tady máme. Ještě bych tam udělal víc krabic. Nebo ještě. On to docela drží. Ten trek začíná schnout. Takže můžeme vzít víc. Furt jsem nedotankoval, prdele. Zapomněl. Ještě dotankujem. Thank you.
No, je hezký mít tu buginu taky občas čistou. Tady naštěstí ty tracky nejsou tak rozbahněný. A já jsem čistý. Takhle to normálně nevypadá. Normálně to je celý černý. Normálně to celý od bahna. No máme vlastně teda dvě koloráda. Taháme za sebou dva vleky, máme dvě buginy a dodávku máme velkou pro 12 lidí, tam má valník zase s plentin bagama a se spejdema, s rejčema a ještě s dalšíma věcma. Takhle vlastně 22 lidí naložíme až do aut v tomhle setupu. A takhle vlastně vypadá naše sezóna. Projedu tak nádrž denně, no. Někdy půlku, když jezdím hodně, tak projedu nádrž, no. 25 litrů. Když jezdíme někam daleko, se to nezdá, ale kolikrát vlastně jednu točku třeba se stromama, když jdu ze základny a jdu třeba tam úplně na vršek na kopec, nebo ještě za kopec, tak to trvá třeba 20 minut, no, jedna cesta. A když sázíme hodně, tak sázíme 30 až 40 tisíc stromů za den, což když na buginu dám 3,5 tisíce, když můžu a můžu jít plně naložený, tak si vem to, že musím jet 12krát jenom tam s plnýma stromama. Plus nepočítám vlastně další točky, co potřebuju jet, když jezdím s prázdnýma třeba zpátky, takhle jsou naprd, tohle jsou ty krabice, ty úplně nesnáším. Furt se to musí rovnat, musí se to vozit zpátky a ty čupky strašně lítaj. A jelikož na Zélandu furt lítá a jelikož na Zélandu furt fouká, tak je nejhorší, že mě to pak lítá všude po kopci a já prostě musím chodit a musím to pak sbírat, jo. Tak jo, víčko tam mám, už ho nás ztratil, už jsem ho ztratil taky tak dvakrát. A jdem to tam zase rozvozit. Sedím 8 hodin denně, každý den, od rána do večera, tak fakt cítím každý kilo potom. Třeba jedna jenom tato krabice, když je tady vedle mě navíc, tak ji prostě cítím na ty kubiny. Cítím to na těch gumách. Vysvítá sluníčko, trhá se to. No právě jsem si říkal, že dneska natočím ten vlog. Nějak se mi trošku zlepšila nálada teďka ke konci sezóny zase. A vypadalo to, že má být hezký počasí. Tak jsem se rozhodl, že do toho teda skočím konečně, protože od začátku sezóny si říkám, že to udělám. Tak jsem se k tomu nedostal. Je teda pravda, že jsem na to vůbec neměl čas, protože se teda ještě vrátím zase k tomu začátku, že první rok byla první sezóna, to bylo vlastně, kamarád mě volal, že se sázejí stromky a že chtějí řidiče buginy. A že tam je, myslím, mě volal původně $250 na den, že je taxa a je jedno vlastně v podstatě kolik hodin udělám. Když půjdu do práce, prostě se bude pracovat jenom dopoledne, tak furt dostanu tu taxu. Tak se mi to líbilo a v tu chvíli vlastně já jsem ani neměl nic lepšího, co dělat. Jsem říkal, jo, tak to vemu. Tak jsem byl zrovna v Motuece na jižním ostrově Zélandu. A
A on mě volal, že se právě bude, že ta sezóna bude na severním ostrově a že tam jsou takový peníze a já jsem se vlastně zrovna rozešel s tou kývačkou a říkám, hej, já nemám stejně nic lepšího na práci, já to vemu. Takže jsem se zbalil vlastně druhý den, v podstatě koupil jsem si ferry na severní ostrov, loď vlastně, a jel jsem s autem ještě s dodávkou, s Fordem, jel jsem na sever, že budu dělat tuhle práci. No tak jsem vlastně nastoupil a hnedka první den to bylo prostě fantastický, jako řídit buginu vlastně po takových cestách všude v přírodě, v bahnu a jezdit offroady všude možně, kam se vlastně dostanete a ještě být za to placený, neplatit servis, neplatit benzín a nebejt za to placený obyčejně, ale v podstatě královsky. Tak to bylo skvělý, jako první hodinu jsem si fakt říkal, budu platit já vám nebo vy mě za to, že to dělám. Takže ten první měsíc celkově jsem si to moc užíval. To bylo naprosto, už jsem těžký docela, no. Už jsem těžký, už mě to klouže. Naštěstí tady tohleto bahno tolik není tak hnusný, jako to, co jsme měli před 14 dníma. Jsme dělali úplně jinde. A minulou sezónu jsme měli výhodu, že jsme měli víc takových velkých bloků, kde jsme byli dlouho. Vlastně na tom prvním jsme byli měsíc a pak jsme měli asi jenom další 3-4 jakoby bloky na jiném místě. Letos to bylo takový víc rozprcaný. No? Jo, dělám vlog, konečně jsem se k tomu zase dostal. Takže minulou sezónu jsem si docela dost užil, bylo to vlastně pro mě poprvé naučit se všechny ty nové věci, zase úplně nová práce, noví lidi. I to vlastně ten systém sázení a všeho. Neměl jsem žádnou zkušenost s prací každý den teda, no. Po tak dlouhou dobu. Pracoval jsem občas třeba týden 14 dní v kuse, to byl jako asi nejdelší kusek. A od rána do večera. No? Jo. Ale tady mám Evu a Adama a ptají se, jestli to máme pošle tam s váma, nebo jestli máme vyplňovat, je to balíčko? Ale asi konturu, no, tady oni mezi tím zatím vyjedou tu gali ze spodu, abyste nemuseli padat dolů, takže asi si tam klidně zůstaňte v kontuře zatím. Ok, udržel jsem to, děkuji. Feťáček spokojený. A teďka jsem vlastně přišel do styku s prací, že jsem měl pracovat, dá se říct, 3 měsíce v kuse, bez jediného dne volna, no. Takže to bylo něco novýho a bolelo to. Ahoj, Richard, teď si chtěl kontinuovat.
Jo, jo, to víš, jo. To je klidně šest, prosím. Jo, jo. Ty vymrdaný krabice, vole. Chceš kilo? To byla docela challenge, no? Pracovat takhle dlouho v kuse. Vlastně první měsíc jsme neměli jediný den volno a pak, když jsme měli volno, tak většinou to byly jenom přejezdový dny, že jsme se vlastně někam stěhovali, takže jste zase v podstatě jako volno, dá se říct, neměli, protože jste museli třeba 3-4 hodiny se přesunout na nový ubytko a znamenalo to vlastně zbalit věci, jet 4 hodiny, vybalit věci a nastěhovat se. Takže zase v podstatě volno a dá se říct nemáte. Ty stromky, ta sezóna se sází vlastně jenom v zimě, když není takový vedro a prší, je vlhkost, že jo, velká. V létě kcíply, tady jsou docela velký vedra přes léto. A v zimě umí být taky pěkná, pěkně hnusná zima. Není to, že by pořád mrzlo, jako u nás, a že by tady padal sníh. Ten sníh je jenom jakoby na 1000 metrů nahoru třeba, na Zélandu. A dole ty kopce zůstanou vždycky jako zelený. Ale to neznamená, že tady nemrzne, no, jako tady třeba ráno, většinou každý den bylo třeba kolem nuly, teď už je to lepší, už je konec zimy, takže už jsou třeba 3-4 stupně ráno, jak kdy. Ale ta zima je taková hnusná tady na Zélandu, tady furt fouká vítr, tady záleží hodně na větru a na vlhkosti. Pocitově se ta teplota strašně mění. Někdy to je, můžou být 0 stupňů a je to v pohodě. Někdy můžou být třeba 2-3 stupně a pocitově, jak kdyby bylo minus 10. To pak hrozný, takový vlezný ta zima. Dneska, a on chtěl letit rukavici ráno. Okay. Jsi, jo, jo, hodím mu je tam. To víš, jo. Díky. Voda. Sasha, are you back? Are you feeling better? Not really. Huh? Not really. Not really? Yeah. Then you should still stay in bed. I can't let the team down. Yeah. Okay, yeah. And we have last couple of days, right? So exactly. you need to push it. Yeah, I was in a bed like 3 days. I couldn't stay
Oh yeah. Wow, I was just sleeping. 3 days in a row. I just woke up for the food. Yeah. Got some food and immediately I went to sleep again. That's what I did yesterday. Sleeping, yeah. Eating, sleeping. Yeah. Maybe some fucking COVID again. Takže ta sezóna je náročná, no, ale ta myšlenka je právě taková, že vlastně ty lidi sem přijedou se hecnout, že to vydrží opravdu 4 měsíce v kuse. Každý den tohle utrpení, tu fyzickou námahu, ten psychický nátlak, to vyčerpání. A vydělají si hodně peněz a pak si prostě můžou vzít půl roku až rok třeba volno. Já se, dá se říct, z minulý sezóny jsem si vydělal daleko méně než letošní a v podstatě žil jsem z toho celý rok, že jsem jako nemusel pracovat. Jen jsem si vlastně cestoval, dával jsem si ten hike měsíc přes hory. Byl jsem 3 měsíce v Česku, cestoval jsem vlastně že po Evropě nějaký výlety s přítelkyní a pak a teďka jsem měl vlastně v plánu pracovat až v Austrálii, tam pojedu vlastně asi za 2 měsíce. A z těch peněz jsem jako přežil v pohodě, no. Jako v Česku jsem samozřejmě pracoval a nevydržím jako nic nedělat. Ale takový jakoby, neměl jsem žádný full time job, prostě skoro celý rok. No ale myslím si, že minulou sezónu jsem to zvládal hůř určitě. To je jako třeba už po prvním měsíci jsem byl docela vyflusaný, jak fyzicky, tak psychicky. A já jsem sice hodně běhal, ale ta práce, jako to sázení je fyzicky strašně náročný a byl to zase úplně jiný pohyb. Pro mě novej. A i když teda jako já sázím jenom ve volném čase, tak stejně dá se říct, že sázím rychle. Samozřejmě čím víc stromku nasázíte, tím víc těch kalorií spálíte a tahany a karpály jsem taky měl jako do prdele minulou sezónu, když jsem jako nesázel každý den. Ale zase ono, když pak člověk sází každý den, tak už si na to jakoby zvykne úplně, že už mu to v podstatě žádnou fyzickou zátěž ani moc jako nedělá. Což je lepší, no. Což je určitě lepší, ten stereotyp v tomhle pro to tělo. Já jak vlastně jezdím, pak jdu sázet, tak mě trvá, než se rozhejbu, že jo? Takže první stovku mám třeba většinou pomalou, pak až ty další jsou rychlejší. Na jednu stránku jsem zase jako odpočatej, že vyskočím z buginy a jdu sázet, takže vlastně to nasázím jako hodně rychle, ale pak zase na prd, že se vlastně spotím. Teď my děláme vlastně za každého počasí, ať prší, parej trakaře, nebo je 150 km za hodinu vítr, sněží, tak my furt děláme každý den. A v tom je to na prd, že já se vlastně spotím, teď makám v tričku v podstatě, i když dá se říct skoro mrzne. Jak chodíte tyhle prudký kopce nahoru a dolů a přitom jako sázíte, tak fakt můžete dělat v tričku, i když je 0 stupňů, když jako zrovna nefouká. A
v tom je právě nevýhoda, že jak já se spotím, jsem celý mokrej, pak si zase sednu do buginy a jezdím a vlastně se nehejbu. Teď mám celý mokrý záda a byl jsem z toho několikrát takhle nemocnej, takže jsem se to musel naučit trošku regulovat, nehonit se, když prší, tak prostě sázím pomalu, nebo se na to radši vyprdnu a nejdu vůbec, než abych se honil a pak sednul do buginy, vymrznul a byl jsem zase nemocnej. Takže musím opatrně, no, ale taky jsem si nějak tím musel projít, naučit se v tom chodit. A v tomhletom ohledu samozřejmě letošní sezóna už pro mě byla daleko, daleko jednodušší, protože jsem všechno tohle uměl. A i to vlastně, že jste celý den pryč, někde v úplný prdeli, kde prostě ani nemáte signál. Jste, já nevím, třeba i hodinu od nějaký silnice hlavní. Tady samozřejmě nic není. Není tady záchod, není tady žádný obchod. Takže si musíte furt brát jídlo a pití na celý den sebou. Co si nevemete, nebo když si ho zapomenete, tak celý den nic nejíte. Několikrát se mi to stalo. Teď samozřejmě, co člověk bude jíst, že jo? Nebo no, si kolikrát myslí, že nějaký sendvič třeba a tyčinka bude stačit, ale my vyjíždíme třeba v 5 ráno a kolikrát se vracíme v 8 večer. Takže v podstatě dá se říct, potřebujete 2 plnohodnotné jídla. Nejenom nějaký sušenky, že jo? Takže minulý rok jsem většinou jel hodně na nějakých sušenkách a krát jsem z toho tloustnul a stejně jsem z toho furt měl hlad. Takže chytat to s tím jídelníčkem, že jo? Kluci, co vlastně sážou od rána do večera, tak ty vůbec potřebují jídla spousty, ty mají svačiny, ty už jsem jim tam vlastně odvez, Honza je bral a mají spoustu vody sebou, mají hodně jídla, protože to jídlo je vlastně hlavní zdroj energie, že jo? Takže potřebují furt jíst, každý 2 hodiny třeba něco jedí, aby jim to tělo šlapalo. Takže tak, no. A teď teda nějaký důležitý informace určitě. Proč jsem se třeba nechal ukecat na další sezónu, no. To vzniklo tak vlastně, že já už jsem tady jako Zélando měl plný zuby a už jsem furt jenom čekal na víza do Austrálie. Víza a ne. A víza pořád ne a ne dorazit. Takže jsem se vlastně zbalil ze dne na den po tom hajku a říkám prdím to, koupil jsem si letenku domů. Já jsem chtěl teda původně letět třeba na Sri Lanku nebo na Bali. Ale ty letenky, to byl vlastně ještě covid a ty letenky byly všechny strašně drahý, jak tady odsud nelítalo. A letenka do Evropy vlastně byla za de facto stejný peníze jako letenka na Bali, což je nesmysl, že protože Bali byl určitě kousek relativně. Ale tak to prostě bylo, takže jsem řekl, že to prdím, letěl jsem na 2,5 na 3 měsíce domů. A paradoxně víza jsem dostal ten den, co jsem přistál v Praze do Austrálie. Říkám, no to je v prdeli, to snad není možný. Já na ně čekám 4 měsíce a dostanu je, když přistanu v Praze. Tak jsem říkal, ale tak pohoda. Mám víza, takže v podstatě kdykoliv se můžu zbalit z Evropy a letět zase do Austrálie. Až mě to tam nebude bavit. No a to se zase nestalo, dal jsem se tam dokupy s jednou holčinou. Byli jsme spolu prakticky pořád, už jsme někde vymetali po Evropě nějaký vejlety a to. A užívali jsme si to dost, takže jsme právě říkali, že by byla škoda to jako zahodit, že v tom budeme pokračovat, že si rozumíme až moc dobře. Já jsem jí teda říkal, že vlastně do Česka nepoletím zpátky,
že chci právě do Austrálie a cestovat dál. A tak jsem jí to nabídl, jako si se nechce přidat. Ona říkala, že jo. Takže jsme do toho nějak spadli a ona právě měla 2 měsíce Erasmus ve Švédsku. A tak jsem říkal, že tam stejně bych jako by s ní nebyl. Co bych tam dělal ve Stockholmu a že musí dodělat ještě vejšku. Tak a vlastně v rámci toho jsem zároveň dostal nabídku sem na ty stromky zase, protože mě volal Honza, což je původní vedoucí tohohle týmu, nebo stále vedoucí. A že by mě tady chtěl a že mě dá víc peněz a ať přijedu a že budu mít novou buginu. A hlavní důvod byl to, že on musel na 2 měsíce odjet do Česka. Takže vlastně 2 měsíce skrz tu sezónu, že tady nebude. A my, že to bude mít na starost vlastně původně ve 3 lidech. Celou skupinu. No, co si budeme, jeden ten odpadnul hned na začátku. Tam vůbec, takže jsme na to zbyli 2. A pak nějakou dobu dá se říct, že to všechno spadlo na hlavu mě. Já jsem původně měl mít na starost vlastně jenom co se týče komunikace s manažerama, se šéfem a nějak s tím jakoby vypomoc. A že si budu jenom hledět svýho, zase jezdit, budu si do toho sázet ve volném čase a budu s tím prostě vypomáhat, aby to tak nějak fungovalo. No, dá se říct, že od začátku na mě spadlo to, že jsem se musel starat o celou kruhu, že vlastně hlásit časy, kdy budeme odjíždět, domlouvat s manažerama vlastně nový bloky, kvalitu řešit, jo, a řešit vlastně všechno ostatní okolo toho, platby, jo, adresy a kde se budeme scházet a kolik pojedeme a kolik končíme a takové věci. A kamarád vlastně druhej, tak ten si nechal papíry, což mě těší, protože já nesnáším dát papíry, vyplňovat furt ty protokoly denní, že jo, a číst si ty prescription a tyhle ty věci, já to vůbec nečtu. Zákoviny tyhle ty, tu byrokracii kolem toho, že jo. A takže to tak dopadlo, no, takže v podstatě vlastně celou tuhle skupinu a jsem tady vypomáhal mít na starost. Po ty 2 měsíce vlastně, co tady Honza nebyl, teďka už se vrátil, takže teď mám právě zase trošku klidnějc a můžu si v podstatě natočit ten vlog. Takže chvílema to bylo dosti těžký, no. Dosti těžký měsíce. Protože jak člověk má na starosti ještě tady 20 lidí, tak se vlastně nemůže připustit, dá se říct, žádnou slabost, protože ty lidi sami o sobě mají psychický dropy, že jo, nahoru a dolů. A nejhorší je, že vy to musíte vlastně zachovat neustále stabilně, i když vám je prostě hrozně napíčivý, když jste nemocný. A tak dá se říct, že v podstatě do práce musíte každý den a starat se o tu kruh, že jo, o ty lidi. Takže v tomhle ohledu to jako bylo dosti náročný. Ale nebylo to zase tak, že bych, já nevím, si s tím jako neporadil, nebo to jako ne, neměl jsem s tím jako problém, že bych to jako nezvládal. Spíš, že toho prostě bylo strašně moc.
nejnáročnější v tomhletom ohledu je asi to, že vlastně člověk je od rána do večera v práci, nemá vlastně čas na nic. A když už teda člověk jede domů a jede si aspoň uvařit tu večeři a odpočinout si aspoň já nevím, na tu hodinku, než jde spát, tak to byl čas, kdy já vlastně jsem zpátky vždycky řídil auto, zapojovat vlek, nakládat buginu a po cestě zpátky telefonovat se šéfem, že jo, a jaký byly problémy, jak to šlo, do toho řešit s manažerama vlastně další den, do toho řešit kvalitu, nějaký byly problémy, že nějaký nápravy, do toho řešit nějaký fuck-upy, když se vysrala bugina, že jo, jsme potřebovali řešit popravu, servisy a takový. Pak si člověk udělá konečně tu večeři. Pak si člověk teda udělá konečně tu večeři, lehne si do postele a to je čas, kdy jsem většinou třeba koukal na mapy na další den, že jo, protože mě manažer poslal nový mapy. A musel jsem se na to podívat vlastně, co sázíme vůbec, že jo, kam jdem. A jak tomu budeme dělat, kolik tam je hektarů. A jaký tam jsou spacing, setback, že jo, takovýhle věci. Já vím, říkám spoustu anglických výrazů, no, protože samozřejmě to řeším všechno v angličtině, nebo řešil jsem poslední dva měsíce. A spacing jsou jako rozestupy, vzdálenost mezi stromama. A setbacky jsou odsazení, které dáváme třeba tadyhle je gali, to údolí, vlastně teče voda, takže to stromky musí být třeba 5 metrů od toho potučku vevnitř. Ploty, třeba některé jsou 10 metrů, že jo, co jsou sousedy, hranice pozemku a takovéhle věci, no. Tady třeba sázíme, už ani nevím kolik, 3,1 na 3,2, někdy sázíme 2,5 na 4, někdy sázíme, jsme sázeli 3 na 5, jo, a furt se to mění. A ono se to nezdá, ale ty rozdíly jsou fakt hodně velký a v podstatě my sázíme takhle třeba 35-40 hektarů za den, jo, takže tadyhle vlastně oni jsou teďka za třema kopcema a tohle všecko vysázíme, to co vidíte až tadyhle po to dneska, jo. Oni se teďka během dopoledne pomlátěj tam vzadu, kolem oběda budou tamhle a budeme končit někde tady dneska, jo, tadyhle ještě za tím kopcem. Takže ono se to nezdá, ale ono to jsou strašně obrovský plochy a s tou denní produkcí, co máme za den, tak vlastně jedna změna třeba nějakého setbacku od plotu, od toho gali nebo rozestupy mezi stromkama, tak to změní celkový stocking vlastně, kolik těch stromků je nasázených na hektar, že jo. Takže normálně sázíme třeba kolem 1000 na hektar a když bychom dali takovýhle rozdíl, tak nám to udělá třeba, nevím, 1200 na hektar, že to přesázíme o 200 stromků na hektar. Ono se to nezdá, 200 stromků na hektar není moc, ale když tady sázíme 200 hektarů, tak si to spočítejte, že jo. Vysy stromků na hektar by znamenalo, že to celý blok přesázíme o 40 000 stromů. Jo, a to jsou peníze, které nikdo nedostane zaplacený a je to hodně velká částka. Už jenom třeba za ten stromek, tyhle plagy, tak stojí, myslím, $3 jeden stromek, krát 40 000, tak si vemte, že kdybychom tohleto přesázeli, tak to je $120 000 ztráta, jenom na tom, že to přesázíme, jenom za stromky, plus nepočítáme ještě sázení a náklady další k tomu, že jo. 120 000 zelandských dolarů, to máte skoro 2 miliony korun ztrátu, když bychom tohleto udělali. Takže tímhle chci říct, že vlastně není to jenom o tom napíchat ty stromky do země tady, ale že zatím je docela i management.
ohledně těle těch věcí, no, které jsem vlastně letos musel řešit. Minulý rok jsem to vlastně neřešil vůbec. A tak nějak jsem jako chápal, jak se to vlastně řeší, a i když mě to nikdo jako nenaučil, tak jsem se, dá se říct, se to naučil jako sám asi, no. Tak jsem to odkoukal prostě docela jednoduše. Ale ty brány furt. Neměl včera koně, naštěstí si je včera odvez. To nemusím odvírat a zavírat. Úplně nejhorší na této práci. Zastavovat, chodím otvírat ty brány a zavírat to ještě za sebou. Když jsem zabloudil do těch peněz, tak si můžeme říct to, co vás zajímá asi nejvíc. Kolik si tady vyděláte? Kolik si vyděláte tím, že budete sázet stromky? A třeba na Zélandu aj. Pak byl ten track, kde jsem jel tamhle tudy. Tam byl asi někde doprava, že jo? A tam teďka ani nepotřebuji, já mám stromu dost, tak to jsou vlastně tady na tu stranu. Takže tohle je práce vlastně placená za stromek, je to vlastně kontrakt. Takže kolik nasázíte, tolik dostanete za placeno, že jo? A většinou teďka tady na těch loukách, co máme, tak je 35 a 37 centů za stromek. To je nějak kolem asi, já nevím, 5 korun za stromek v přepočtu. Někde samozřejmě máme víc. Sázíme taky karouvry. To je vlastně, když se pokácí les, když se vytěží. Zůstane tam všude... Zůstane tam všude ten sleš a vlastně popadaný stromy, že jo, větve a takový jehličí a takový ten bordel všude a sází se do toho, že vlastně chodíte a furt překračujete nějaký klacky, furt máte něco zapíchlýho mezi nohama a chodíte v tom a sázíte v tom, tak to tam bylo třeba 40 až 45 centů za stromek, no, jsou za víc. A kolik teda můžete nasázet? Většinou lidi, co začínají, tak začínají nějakých 500 stromkách za den, což je v podstatě, myslím, je spočítaný jako minimální mzda. Během asi daném týdne byste se měli dostat na 1000 stromků za den. A to je třeba asi jako potom průměr pro ty pomalejší lidi. Pro ty středně rychlí lidi je průměr asi 1500 stromků za den. A pro ty rychlí se bavíme třeba o 1800 stromcích za den, průměr. Jo, že jejich maximum byly tady čísla i 2500 stromů. A Honza vlastně, což byl asi nejrychlejší sazeč vlastně tady vůbec, tak má i rekord 4000 za den. Ale to se bavíme. Všude možně? Ze zora to je taky. Jsem tady jel po druhý ze zora. Máš lepší track, jo? No lepší není, ale já teď beru stromky ze zora a převážím je ze včera, takže... Já už na základně žádný nemám. Takže pro mě výhodnější jet horem, no. Ale dneska asi dlouho nebudem. 22 tisíc, tak do dvou nebudu přijít. Jo no, taky to jak vidím. Nejede to špatně, teď se to zpomalilo trošku. Ale jede to docela dobře. Majku? No? Ale nemáš tam nějaký náhradní spej, prosím? Co jsi udělal s tím mým, vole? No. Jaký no? No on je nějaký špatný prostě, já nevím, no. Co jsi s ním udělal, co zaplatíš? Ne, jak mi zdáří to prostě s těma lidkýma a já mám jako velikou sílu, tak prostě nevím, že... To je bůl, ty vole. $550, jo, hodno.
$250, to zaplatíš. A citová újma $1000. To se vyplatil teda. Jako jiné. To jo, no. Kdyby si nechal tu svoji starou mrchu, tak nic neutratil. Podívej, on si koupil svůj spejt za $250, s kterým ho akorát čistí ty naše, vole. Skurví můj ještě, vole, takže bude muset kupovat nový a ještě citovou újmu, ty vole. To se mu to vyplatilo, $2000 v píči, vole. Jak jinak, ten mě dluží 4200. Se uvidíme příští rok, jo? Takže ty, co sázej, já nevím, těch 1500 stromků, což je asi průměr vlastně celý naší kruhu. Tak já se vydělá jenom $500 za den, takže vlastně krát 7 máte $3500 za týden, minus nějaký daně, tak máte já nevím $2500 čistýho týdně, což je nějaký 36 000 korun za týden čistýho, s tím, že samozřejmě na daních vám ještě vrátí docela dost, protože spadáte do vlastně toho největšího taxového kódu celou tu dobu, když vyděláváte takovouhle částku. Jump off. A budu couvat? Ne, netouvej. No však ne teď, říkám budu. To je budoucí čas. Did you film me pissing? Ha? Did you film me pissing? Hey, I hope so. Oh, maybe we'll go on red tube. I hope not. Všechno vyjázet a couvu. Jedu. Ne, no, tak tam nestůj. Tak je posuň. Bože můj. Ty vole. Dobré ráno. Jsme zpátky, druhý den.
No, začínáme teďka o kus dál. Vlastně včera jsme byli tadyhle přes ty kopce, ale jelikož tam nemám připravený, protože nám došly stromy, přivezli dneska ráno. A tak je potřeba mrazit tady teďka ty lidi, aby to bylo blíž, protože pro mě to je jakoby strašně daleko navozit ráno lidi a pak hnedka začít lítat se stromama. A já bych to nemusel stíhat a je to takový zbytečně stresový. Další věc je, že má pršet za 3 dny. Nějako hodně a znamená to, že ty treky se rozsračkujou a my potřebujeme udělat úplně ty vršky, protože tam ty treky jsou hrozně prudký a zamokrá je to na zabití. Takže my to potřebujeme udělat za sucha v následujících 3 dnech, tam je ty vršky úplný, aby jsme se tam dostali. No. Tahle ta sezóna byla celkově strašně mokrá. Oproti minulý pršelo fakt hrozně. A my jako děláme za deště normálně, že to je v pohodě. To se jako člověk zvykne. Ale... Ženeme ovečky. Ale problém je, že strašně bahna, no. Strašně ty treky rozbahněný. A dělali jsme jednu farmu na takovém blbým místě, kde to bahno je úplně jinačí. Je takový jílovitý, takový mazlavý. Tam stačí, když spadne pár kapek vody a jezdíte tam jak na ledu. To je absolutně nekontrolovatelný. Tady v tom bahně to jakž takž jako klouže a krásně jako zatáčíte, pořád ty gumy nějak jako fungujou a tam na tom bahně to jak na ledu. Máte stočíte kola, dáte plné a furt jdete rovně. It's not this farm. Just hearing up there. See, on someone else's property over there. Okay. But yeah. We took them there because Honza couldn't find the track you was talking about. Do you want to take me? Sure. Oh yeah, yeah. Like guys are already there, and they're gonna walk just from there. Oh, yeah. You know, it was like. That's not our property. Oh, okay, so okay, I okay. Don't have permission to be on that land. Okay, then you haven't seen anything. Svačinu stejnech. Tady ty pojedou pak jinam. Jenom vy dva? Ale prosím tě. No? Já si ještě jdu po funding bag a jsem někde. Jo. Kolo jsem nechal venku, protože jsem už nechtěl tam vrátit. Jaký kolo? No, já jsem pícho. Ty jsi pícho? No, přední. Aha. A že jestli to pojede Petr nebo někdo, to je Petr. Honza nebo někdo opravit během práce. My to uděláme, venku. Jo. A jestli po práci, tak já tam potom ještě hodím. Ale protože zatím je kolo venku, protože jsem nevěděl, jak to budete řešit. Jo, v pohodě. A kufr je otevřený, no. Takže a rezervu to má kde? Co? Rezervu to má už dole? Už je vyměněný. Jenom to píchlý kolo, jo. Už je na silnici, jo, a rezerva už je nasazená. Jo. No a jak on to zaveze asi, tady je servis 10 minut, tak to tam zaveze, tak to opraví. A tam stejně myslím poveze dneska auto. Jo. Dneska skrápal. Jo. Ve dvě. To možná, se má zbudilo. Já jsem ti to zkoušel nahrát. Ještě jsem si to nepouštěl, jestli tam je něco slyšet.
jako mám trošku zkušenost, no. Jo, to je tou rýmou, no. Ale se víc. Tak, asi taky ho chrápu. No já máš půjdu. Teďka. Měli jsme si nabídat až tady, jo? Jo, máš tady stromy. Nemám. Jste si... To by se vyměnilo i kolo, no. No už jsem se neměl ani v plánu jet, jo, protože já pojedu jinam. A tak převez nás někam jinam? Ty taky nemáš, ne? Já jsem se mnou. Ty máš zabraný. No, tak pojď se mnou, já tě hodím někam jinam pak, no. To je v piči, já myslím, že to... Já už jsem nepovezu stromy. Dobře, jsem právě spěchal rychle to. Macha, co uvu? Můžeš. No ne, já potřebuji úplně dozadu. Já jsem teďka ani měl koho, jak jsi viděl, jak jsem přišel. Já vím, no, v pohodě. Sorry. Já tě hodím asi někde tam, no. Tam, jak jsme skončili minulé s tím, neznamím, no. Můžu, no, můžu tě tam hodit. To je dobrý track, co? Počkej, a tam to se jezdí. No, nejezdí asi, no. Ne, nejezdí. Ty píče, tam s tím kaličkem to někde posrali, no. Končí v půlce, no. To není možné, že bych to zvládl, ne, jo. To ne, to asi... No, už začíná být na piču dosti. Brzda, jo? No, ne, klouže to. Je takhle. Tyhle třikrát tady projedeš, už se klouže, jo. Bylo otevřený ráno, viď? Jo, ne, zavřený, ne? Bylo otevřený, jo. Tam ta byla 100% zavřená. Dvě zavřený, třetí nebyla, no. No, I don't think so. No, this one open. This one was open. On the right side was shut, I think. Yeah, no, that's all right. We just got to shut this when we go through. This is the way through. Oh. I'll show you. Okay. Yeah, all right. Tu bránu tamhle, tu tak si... Hej, on si skočí s váma, on si nenabral stromy. Tak tam nejdem, on teď vám teďka ukáže cestu. Okay. Takže tam jedeš. Tak tam jede slož a já si pak od tebe vemu malou, jo? Ne? Já si pak od tebe vemu malou. Jo. Já pojedu za váma, já se podívám. Já pojedu za váma, já se podívám taky. No, to je jedno. Pardon? No, I'm used to driving, so I always run to the next one. Oh, yeah. And I'm from Europe, so I'm always going from this side. Yeah. Oh, yeah, they lift and drive over there? Yeah, sure. Whole Europe. Oh, not the UK, though, eh? Not the UK. Yeah, yeah. Padá to dosti na hovno. Kde máme vždycky mapu. To je vlastně interaktivní mapa. Vidím, kde stojím, jako... Vidím, kolik to je hektarů. Můžu si změřit vzdálenost. A my sázíme vlastně tohle všechno. Po tenhle ten track, po ten navršku. A problém je v tom, že tady vůbec nemáme přístup na tuhle tu část. A od rána se snažíme vymyslet, jak to uděláme, no. Že to je hrozně, hrozně na hovno, aby to lidi jakoby tahali ze spodu. Protože v podstatě máme jenom tamhle ten track a tady ten track. A nemáme vůbec přístup tadyhle někam dolů, no, doprostřed. Je to tam pěkně hnusný. No, ale mohli bychom je teoreticky vyložit tady. Oni by mohli jít v kontuře a pak spadnou dolů. To sázali ze zhora. Se jakoby vždycky snažíme sázet v kontuře, čle, že vlastně nechodí lidi tolik do kopce, že jo. To znamená, že vlastně jdou lidi furt jako takhle po rovině, že jo, takhle se sází. Takhle, že jo. A furt jdou jakoby ty lidi po rovině takhle. Pak si vždycky vyskočí o 4 metry nahoru a jdou zase po rovině na druhou stranu. A zase.
aby se právě nechodilo rovně do kopce, že jo. To vyběhnete třikrát, čtyřikrát tohle a steká o. Když jste trénovaný. Konečně vyšlo počasí, tyjo. Po týdnu. Tam jsme vlastně sázeli včera pod tím vrškem. Na pravý straně. A dneska jsme právě plánovali, že uděláme tohle v následujících dvou dnech. Protože tady ty treky, jak jsem říkal, no, když zaprší, tak skluzavka dolů. No, stačí, že tady po každý, když jedu takhle dolů, tak jsem jednou nohou venku. Bych z toho rovnou vyskočil. Nevěřím těm gumám, už. Mají 3 měsíce odjíždí, no, 3 měsíce sezóny a ty gumy. Už to není to, co to bývalo, no. To? Ale mě napadlo tamhle z toho, ta pravá strana, kdyby to šlo sázet, kdyby jsme je vyvezli nahoru tadyhle na tu skálu, jak jsme se otáčeli, tam vlastně v kontuře budou sázet a spadnou tadyhle dolů toho gali, ale budou mít stromy a spadnou tam, víš, než tady odsud jakoby tahat tohle z toho gali je podle mě. Hele, třeba zastala v tom gali a koncentrovat se na ten kopec od gali do gali. Tady mi nesází, jinak s to odřízdem. Začalo to hezky, ale docela se to zase dojebalo. 4 lidi se nám zase odřízli tady vlevo, protože to tady je hezčí. Ale máme všichni lidi tam a dole k tomu dolí. To je úplně nesnáším tyhle treky, takhle když vám to ujede, může člověk vyskakovat hnedka a vlastně jdou. Štěstí to je suchý, ne? To je dobrý, ještě tam jsou šutry. To je nejhorší, že když pak tohle se nedá projet, tak je to skoro nesázitelný, tenhle ten terén, že jo? A na helikoptéru. A s helikoptérou jsme toho měli letos dost, jo. Poslední 2 týdny jsem byl třeba 5 dní v helikoptéře, celý den, protože jsme všechny stromky dávali vlastně po kopcích helikoptérou. Takže já jsem lítal s mapou a vždycky jsme vyzvedli balík, který měl třeba 2500-3000 stromů. A vždycky jsme ho někde takhle schodili. A já jsem si to dělal sám, že jo, abych to měl jako ve voku. Kam ty lidi půjdou, změřil jsem si vždycky úsek, kolik tam bude potřeba stromů. A nějak jsem si to jakoby rozplánoval, rozměřil a takhle jsem vlastně celý kopec. Jsme třeba 20x, 25x letěli. A dělali jsme tam ty dropy helikoptérou. Ale nejhorší bylo, že to byl taky den plnej fuck-upů. Jsme zapomněli rádia, úplně stejně jako dneska. A bylo to fakt daleko, že jsme bylo třeba, nevím, tamhle vzadu, jak jsou ty kopce. A takže jsme neměli žádnou komunikaci. A některý lidi jsme poslali helikoptérou tam, některý jsem poslal na buginách. A vlastně šli pěšky, to je vždycky nejhorší tyhle náruční hlci ráno. Ty tohle dělej, ty tamhle to dělej, ty vykládej stromy, ty je přepaluj, ty je dávej tamhle do těch pytlů. Teď si připravte věci sem, že jo.
teď tyhle dva lidi teď do helikoptéry s těma dle věcma, bereme tenhle pytel letí tamhle, tenhle pytel letí tamhle, jo, a pak teďka mezi těma ještě lidma, že jo, tadyhle budete pěšní a tady odsud začnete sázet tímhle směrem a tady budete mít další stage, tady budete mít další stromy, jo, no, sranda, opravdu čistý stres a mě to docela bavilo, já jsem jako organizoval i ty manažery, protože oni jsou dosti neschopní někteří v tomhle pohledu, místo aby pomohli a to tak to dělají ještě většinou komplikovanější, ještě pak u nás otravují s nějakou kvalitou nebo s něčím a je i tadyhle problém a tamhle problém a to jsem pikl pořádný škol. Kolik lidí tam dáme, jak daleko dojedou a co tam všechno naložíme, kolik tam dáme stromů, kolik je tam stromů připravený, kváfy. Člověk musí na všechno přemýšlet, na všem má v průběhu, do detailu, aby se právě nestalo to, že se to pak nebude stíhat, že? Nebo že se to neudrží v tom věku. A tak je to sranda, no, tohle mě baví. Chvílema už toho jako bylo moc, že už jsem to jako v podstatě jako nestíhal všechno, ale je to sranda. Teďka si jenom užít poslední týden, poslední pár dní a hurá na dovolenou. Nikdo nic tam, no. Tam vede Tia Roda, myslím. Na cestu kopce. To jsem ještě nejel. To vede, nemáme doprava. Tady tam, na ten track, ta odbočka. Ještě já musím úplně okolo. Sláka. To je štreka. Půl hodiny, než to člověk objede, tyjo. Tady mám fotečku. No já bych vám tam chtěl prostříhat ještě nějaký záběry. Co mám třeba z minulý sezóny, kdy jsme jezdili to Pukikino a moc toho neznám, to byl skvělý blok, to byl ten bahnitej a to byl vlastně úplně první a tím jsme začínali minulou sezónu a tam byly taky velice bahnitý dny, ale hrozně moc jsem si to užil ten blok, to byl fakt takový hezký, protože jsme měli ubytování přímo na bloku, byli jsme teda úplně úplný prdeli a jezdili jsme na nákup. Dvě hodiny jsme to měli do města a neměli jsme tam ani signál, takže v podstatě, když jste chtěli signál napsat zprávu aspoň někomu,
tak jsme museli vyjít z baráku a jít třeba nevím 100 metrů na kopec a tam jste chytli čárečku, abyste poslali SMSku. Ale na žádný, a nebyl to ani na nějaký YouTube nebo na něco, takže já jsem si četl knížku a bylo to takový hodně odpočinkový, což bylo to fajn. No? Tam bych vám chtěl ukázat teda ještě nějaké fotky z toho, jak jsem zapadl někde vždycky s Buginou, právě to bylo taky na tom Pukekinu, pak tam byly nějaký karouvry kolem Napieru, tam jsem taky hezky zapadl a jednou jsem to tam málem otočil a pak jsem měl crash vlastně ještě s Buginou. Já jsem měl takovej hodně prudkej kopec, který byl podmáčený, tady prudkej, jak asi tohle dá se říct, no, úsek. Hodně prudký, ale bylo to takový jako zvládnutelný. Ale začalo hodně pršet, bylo taky podmáčený a ta Bugina mě začala klouzat dolů zpátky. No. Já už jsem byl třeba ve tři čtvrtě a ona začala normálně, já jsem držel plnej to hrabalo a začalo to jet zpátky. No. Tak jsem to musel zkoušet couvat, ale ono se to hrozilo strašně rychle. Já jsem měl třeba jen 30-35 kiláků v hodině vlastně pozadu dolů. A největší problém byl, že ta Bugina nejela rovně, ale začala se takhle štorcovat, že? Začal se mi bokem. Tak jsem se to jako snažil furt rovnat, abych se jakoby, aby to nešlo o 90 stupňů, protože to by se to mohlo kousnout a mohlo by se začít koulet. Ale když jsem pak už viděl, že už to nezastavím, tak jsem z toho vyskočil. No? A Bugina zůstala ve stromě, no, zapíchla dole. Já se přetočila, má celá a šla do stromu zpátky. No? Takže jsem rád, že jsem z toho ještě vyskočil, no. Kdybych tomu zůstal, tak by to byla asi pořádná rána. A tam byly větve a naštěstí to jenom propíchlo chladič a rozmlátil se jako plasty ve předku, světlo a takové věci, že to bylo ještě, a bylo to na Hondě, takže to bylo levný, no. Nakonec to nebylo tak drahý fuck up. A to bylo asi jako nejhorší, no, s tou Buginou, co jsem měl. Letos už tam taky něco bylo, a ta nová šestka mě vlastně ujela ani ne na takovým jakoby nebezpečným treku, ale bylo to hodně zase podmáčený, kluský bahno a ona je těžká, jel jsem s lidma, tak mě jakoby vyskočila z kole a celý mě to sklouzlo takhle jakoby ze srázu, ale jenom kousek a jako zapíchlo se to o strom, který tam hnedka byl. Já jsem počítal s tím, že právě když se něco takového stane, že tam skončím hnedka ve stromě, že to bude v pohodě. Nejhorší jsou právě takovýhle úseky, kde vůbec nic není, takže jakmile se tam člověk přehoupne, tak končí, no. Prostě to jde dolů, tak jde. Takže tohle většinou takový vyhodnocuju, že když by tohle bylo mokrý tak a takhle to klouzalo, tak to napojedu, to ani neskouším. Vím, že to je suchý a vždycky si to zkusím párkrát, že si to nezastavit, jestli to drží, jak moc to klouže, protože někdy to vždycky klouže, že jo, nejezdíte po asfaltu. Ale někdy to začne, když se právě zaprší nebo to zachčije, tak to začne klouzat takovým způsobem, že už to není tak kontrolovatelný a nahoru to je většinou dobrý, ale dostat se dolů. Jak tam je ta váha, jak vás to tlačí dolů, tak to je strašně potřešku. Hlavně ta velká Bugina, no. A nedej bože naložená, no. Tam v té Bugině cítí jeden člověk. Nedej bože, když tam je pět chlapů. To je pět chlapů, to je 450 kg, že jo. Plus nějaký vybavení, plus třeba plentin, baggy, spady, nějaký stromy. A tam může mít třeba 600-700 kg, když je ta Bugina naložená navíc. Takže tak, no. A popravdě tyhle ty sériový gumy, co na tom nechávají, tak jsou dobrý, že jsou univerzální. Že to přejede jak takovýhle louky, tak i ty karouvry, kde jsou hodně šutry na cestách, protože to jsou štěrkové cesty, kvalitní. Takže to je takový dobrý univerzál. Jsou moc měkký gumy, tak ty tam zase strašně kloužou, že jo, na těch štěrkových cestách.
ale další věc je, že se zničí, že jo, během týdne. Takže nevím, no. Já jsem jako majitel firmy říkal, že by se mu vyplatilo mít dvoje kola a opravdu to přehazovat. Když se pojede dělat něco takového, tak se tam dají prostě měkký gumy. A bude se to přehazovat, protože na těchto těch gumách, nebo právě na těch tvrdších zase jezdit tohle, tak neriskujete jenom nějaký drobný, ale riskujete vlastně životy těch lidí a vlastně celou buginu, že se v tom někdo zabije, protože to fakt není prdel. Já nechápu, minulou sezónu oni chtěli, aby to jezdila holčina, která nic takového nedělala v životě. Poprvé, když jsem s nima mluvil, tak říkali, že tady bude ještě holčina, že ona bude jezdit a já jí budu jako pomáhat, že už to tak mají domluvený. A říkám, OK, když myslíte. No, jenom jsme tam přijeli, tak po 5 minutách bylo jasný, že holčina určitě jezdit nebude. A co si pamatuju, tak ještě jí to půjčili na 10 minut a slíkla v obě přední pneumatiky, jenom když se otáčela. Takže se nějak rozhodlo, že určitě ona ne. A když to sami viděli potom ty treky, tak kolikrát za náma chodili a už nám to zakazovali, že to není halt and safety, že tam už nesmíme jezdit. A to byla dobrá škola. Kolikrát Honza tam měl taky strašně na mále s tou velkou šeskou. Jsme tam jeli dolů takhle něco podobného, byl tam sešup, takovej malej hub. A ono mu to tam ujelo, koplo ho to tam a málem tam poslal celý novej Polaris za 50 000 dolarů z kopce. Co pak ten Polaris, že jo, to se koupí novej, ale to, že jsem tam málem zabil v tom. Když by sletěl z toho srázu dolů. Takže ne, no, není to prdel. Zase až tak, z tohle hlediska. Musí se u toho přemýšlet, no. Takže já jsem měl tohle Colorado vlastně, s ním jsem jezdil přes měsíc. Už tady Honza nebyl. A teďka už zase jezdit nemusím a docela si to užívám. Že jezdím jako spolu teďka s Tomášem. Protože řídit vlastně každý ráno hodinu, hodinu a půl třeba, večer hodinu a hodinu a půl zpátky. Moc dobře to zaplacený není a člověk si nemá vůbec co se odpočnout. No. Takhle když jede aspoň spolu jezdec, tak má aspoň jako chvilku. No. No nic, můžeme navážet teda ty stromy nahoru, tady tím samým trekem. Protože tady zleva je to sice to trošku blíž, ale jsou tam obce. A zítra teda máme zase jinam sestry. Protože stromy nám sem přivedou zase až odpoledne, myslím, nový, takže by nám to zase nestačilo. Letošní sezóna je na tohle úplně jebaná, protože se sází na tom zelený čím dál tím víc. Ty školky vůbec nestíhají produkovat stromky. A my jsme měli spousty čekání a fatalitů. No a nevím, jestli jsem nedořekl, jak já to teda vlastně tady mám. Mi teda vlastně volal Honza, abych přijel, že chce, abych tady byl, abych to zase odjezdil, abych na to dal pozor mezi tím, co bude pryč. A taky nabídli větší peníze, než jsem měl minulý rok samozřejmě.
mě nalákali, aby si mě koupili. A já jsem jim teda řekl, že přijedu, no. Přijedu a že to oddělám, že to odjezdím. Cokoliv bude potřeba. A pak vlastně přítelkyně, že má teda Erasmus, že bychom se neviděli, že ona stejně dá Erasmus, pak dá ještě měsíc v Česku a že nám to akorát vyjde, že se potkáme na Bali. A já už tam vlastně letím za týden, týden letím a ona přiletí týden potom. A bude dovča! Hlavně ten poslední tři týdny už byl takový náročný. Ještě než tady byl Honza, jsem to měl plný brýle některý dny. Ale teď jsem byl vlastně tři dny nemocnej, tak jsem si aspoň hlava si to počala trošku. Jsem z toho vypad, jsem prospal, tři dny vtisí jsem prospal. Jsem se vždycky jenom stepnul, najed jsem si třeba ve tři hodiny a pak jsem spal v podstatě až do druhého dne. Do rána. Chtěl na chvilku akorát, že se můžu spát. Joj, to jsem moc vysoko. Tady se házíme dole. A... Budeme chávat takhle stromy nad tou skálou teda. Ach jo, jak já nenávidím plagy. A ještě k tomu v těch krabicích. Sázíme klasický stromečky. Vlastně bez té hlíny, bez té lecty. To má čistě kořinky a ty jsou čtyřikrát tak lehčí. Takže samozřejmě to lepší pro lidi, že můžou nosit třeba po čtyřech, po pěti stovkách, když jsou malí, tak třeba fakt se to i šestovek se dá odníst. Nebo jako dá se s tím sázet vodný, se dá třeba i 1000 stromků. Tady s tím 2-3 stovky. 400 je takový maximum, to už si můžete strhnout záda. To je 60 kilo. My jsme měli jeden průser na tom posledním bloku, že helikoptérou jsme tam hodili stromky. Oni nezužitkovali všechno, něco tam zůstalo. A oni to našli a vlastně v podstatě chtěli nám to naúčtovat. Takže my jsme tam museli zajet, teď jsme se tam samozřejmě nemohli dostat, takže jsme museli pěšky. Takže jsme asi 2 hodiny pěšky k tomu. Tam jsme si naložili každý 400 na záda. No, poslední nesel 3 kg, jsem nesl 4. Šli jsme s tím 2 hodiny přes kopce zpátky. Takže 60 kg na zádech a 2 hodiny vlastně přes kopce. Ty vole, to bylo hrozný. Země lilo. A tam mám fotku někde video, tyjo, to vám to musím hodit. A se mě chcalo úplně brutálně. Šli jsme zpátky, já nevím, byla hodina, no. Hodina jsme všichni šli zpátky. Že to jsou takové strany, no. Co si tady užíváme. A tohle jsou všechno třeba věci, které děláme extra, no. Co ostatní lidi jakoby nedělají. My jsme šli vlastně jenom já, Honza a Tomáš Kudrnáč. Našli ve čtyrek, ostatní měli volno ten den. Hory, hory! Sázeli jsme taky jeden blok v horách, tam byla vlastně helikoptéra poprvý. Jsem poprvý letěl tady. A to bylo fakt jako hora, tam ráno minus 3 stupně třeba. A když foukalo, tak byla pěkná zima, ale bylo to tam nádherný. Krásný výhledy, to bylo hnedka vedle Richmond Ranges, který jsem vlastně přišel od pěšky na Tiarora. Tam od trailu, tak jsme sázeli hnedka vedle. A to bylo fakt jasné. Co vás tohle práce naučí? Asi jedna z nejdůležitějších věcí, že nějaký přežití v přírodě.
protože když děláte od rána do večera venku, když prší, sněží, fouká vítr 120 km za hodinu, chodíte úplně mimo, lezete přes skály, kolikrát je to tak trudký, že se vlastně jednou rukou držíte a druhou sázíte, abyste se nezpotáleli dolů, jste třeba jiné nad skálou a takový. To je kombinace úplně všeho. Je strašně hezký, jak se potrkáte potom. Protože je to fakt těžký, těžká práce. Hlavně třeba tady na Zélandu s kombinací s těma prudkýma kopcema. A s tím, jak to není moc přístupný. Jako v Česku se třeba sází taky a slyšel jsem jako, že když pojedete podobnou techniku, jako to, co tě máme tady, tak jste schopni si vydělat i jako podobné peníze. Ale je to pořád jako trošku jinak, že u nás tam nejsou takové kopce, takové skály. Ale zase jako o to je to jednodušší. No. Gonna load up full bike, even the back seats. Yep. Zlatý pytle. Jo, no. Ale zase krabice tam budou, viď? Tam dost, no. Tohle moc není, to je tak půlka. Ani ne. No lepší jak nic. Hopefully, yeah, because it should be creamy and it doesn't look too bad. Yeah. Is everyone working today? Yeah, I think so. Almost there. Yeah, it's right behind this corner. Thank you. Thank you. I think 10 meters on the top and 5 meters left and right side of the fence. I think so. Yeah. My space. Činčeláku, vidíš tady ten track dole? Tam je to nějaký slip, víš, tam je to stržený. Projel bych to, jo? Majku, vím, jestli tam vedle tebe nikde? Spíš by bylo dobrý jet takhle ten track u nich a složit tam stromy vzadu v gali. A tam je ten track, říkáš, že nějaký doči, proto jsem říkal, že zůstane v tom prvním gali a možná se přetáhli dál, no.
Tadyhle to prej se projede, Činčilák říkal. Tadyhle je takový malý slip, ale... A ten vede dolů, víš, ten nevede nikam. Ten vede jenom dolů. Však to by stačilo. Ale ono to je malý. Já se ptal, jestli je toto gali s tím nativem, tamhle to, a ty mi říkáš, že to je tohle gali. A hlavy už je tamhle vzadu. To je hrozně, to potom chci se si to odříznout, víš? Vem si, když oni řídí a my tam na to nemáme přístup. Ale oni mají zase činí po 4 kilech, ono. Tak zavolej hlavy mu, ať už to sekne, no. Tlačí to zpátky. Tak tady něco složíme, já to zkusím projet s malou. Co říkal, tady na tu stěnu, co jsme, no. Tady vede vlastně trek, když se podíváš na tady to. Jo. Ne tady to, tady okolo. Jo. Tak já tady složím velkou, nebo ji tady nechám. Tady ten trek vede takhle podle tady ty bandy. No. Takže tak na tu stěnu. Vlastně se dostaneme v pohodě. Jo. Co my máme přístup je, on říká, že tady vede na ten track, ale že si myslí, že je Dodge jako kráva. Uh-huh. Že to prvně bych radši prošel, nebo spíš. Jo, já se podívám, no. A tady na to je přístup maximálně ze zhora. Uh-huh. Tam, jak teďka projížděli ty buginy. Tak to nám stačí, no. Takže tam by bylo nejlepší dostat stromy tam dozadu, aby tam si nabrali a vytáhli to do nahoru. A vytáhli to, no, ale já právě nevím, jestli tam dostat, no. No, já říkám, jak já tady nechám velkou, složíme svačiny, vemu si stromy a zkusím to projet. To uvidíme. Svačiny, když jsi tam teda hodit ty svačiny, tady oni jsi tam dostaneme ty stromy, tak oni jsi tam dali barany v tom velkým gali. Jo, tak já tam pojedu s nima, jo. Koukneme na to. Nebude tak velký z město na Avenze. Vypadá ti lačbek. No a co chceš měřit? Ještě šlapej. Ještě další 15 metrů. V dalíčku, kde jsi kresl. No tu fejsek je velká, jestli ji vytáhnete na jeden run, když si každý vemete třeba 4 kila.
Takže jedeme další den. Jsme zase na jiném místě a jsme tady vzali jednodenní kšeft takovej. A tady měli připravený stromy. Tak jsme to se měli vybouchat. Máme tady 40 hektarů, tohle vlastně celý. Takhle, tamhle ten plot. A tam to budeme někde sekat a až dáme površek. Tahle ta stěna celá je jakých 15 hektarů, tam dáme 15 000 stromů. A tak to jak vypadá, no? Ještě jsem se ani zase nestáhl mapu a není tady signál, budu se někde vyjet na kopec, jestli si někde chytnu. Tak si stáhnu mapu. Uvidíme, no. Já vám to asi taky nechám někdy neprostříhaný, abyste viděli vlastně, jak to v praxi potom vypadá, jak to, jak se odsejpá. Všechno takhle ráno to je rychlý, rychle vyházet bubiny, šup, kde jsou stromy, jedem na místo, jo, nějaká lehčí orientace prostě, kde co je, kam sázíme, šup, rychle rozjet lidi, ať to bouchá. A tak, no. Tady bahnitý, nechymělo mi. Ani mi to nechybělo, jak bahnitý. Ještě jsem si ani nevzal gumáky, safra. Co? Víš, ten trak tam dál. No je hodně mokrej, no. Vyházíš mě šesku? Já si vemu šesku pro stromy. No já potřebuji teďka navozit co nejvíc stromů. Nejlíp všechny. Z rána, abych pak měl čas a mohl jít sázet, protože dneska to vypadá hezky, nechce. Dneska bych si něco zasadil. A jdeme na to. Thanks. That's alright. You can have it for me, eh? Jo. Jak mě hnusný tady ty treky jsou, ty vole. Takhle jsem zkoušel se dostat tam z té strany a to vůbec to je strašně krutký. Nejhorší, jak je to mokrý ještě z rána a tyhle ty jsou hrozně uzoučky. Takhle takový úsek hnusnej foj. Tam ještě jedu s plnou buginou naloženou. Excel. Hoj! Takhle myslím. Čtyřkolka tady jezdila, ne bugina, ty vole. A Johnny s přítelem mají to asi taky klidně rozjedou už do toho dalšího gali. No tady ke mně to nahoru už nemají daleko, takže to by mělo stačit na to, aby jsme to snad dovřeli vzadu. Cože? Kolik máš stromů? Mám mě půl kilo. A tak to asi vysázej, běž dolů, no. To asi nechávejte v tom gali, no. Tam je, jak je to stejč, tam není mám víc, jo? No jakoby tam, kde to zasekáš, tak tam začnete znovu.
hned vedle. Johnny, jde tam dolů krabice. Pojede až dolů k tobě, viď? Když to pošleš dobře, tak asi jo. Tak jí prosím tě, vem mi tu krabici. No a poptejte si, kolik lidí mají vpravo stromy, aby oni šli a dovírali vlastně ten zadek, že jo? Možná lepší, až si tady dobereš nahoře, když bys v podstatě sázel podél boundary a začal to zavírat odzadu. OK. Protože my ty stromy potřebujeme dostat dozadu, že jo? Nemám rád takovýhle úseky. Jedno malý klouznutí a ty vole tam buky nade dolů. Nejhorší je, že ty gumy vůbec nedrží, prostě já to cítím, jak to klouže. Je to mokrý. Ale si to nesmím rozjezdit, to je nejhorší. Člověk zahrabe, jak se to vyhrabe a na druhý průjezd už je to pak rozsračkovaný. Fojte, myslím taky. Nejedu, já tomu nevěřím. Já jsem to jel nahoru a stačilo. Nejhorší je dolů, že to prostě ujede, jede to jak na ledu a už člověk si nic neudělá. Může rovnou vyskočit. No, tohle je taky. Prděli, tak, až když někdo jde tak to je s tebou. No. Musím ukázat, jak se sází teda taky konečně. Tady musím dobrat. Jedno kilo. Krátký šmejdi. Tak. Naložíme si tři. To je docela hezký. Jsem zdravý, jak to půjde. Já jsem teďka přes týden jsem nezasadil ani stromek. Byl jsem 3 dny nemocný a pak jsem měl strašně náročný den na ježdění, tak jsem neměl čas. A kolikrát taky čas mám a potřebuji mít zase náladu. No. Sázel hodně ze začátku sezóny.
Sázej to pořádně, vole. Co to je? Já jsem to viděl. No. Jo, tohle se prostě nezapomíná. Jedna ruka šup, bum, druhej kat a je tam. Já správně musím mít nasázení náladu. Proto nesázím každý den. Proto je po mně spíš... Proto mě spíš baví to ježdění. Že dělat tohle celý den. Od rána do večera, 3 měsíce v kuse, pro mě moc není, no. A jak jsem říkal, mě spíš baví, si můžu sázet sám. Základní technika je, že by se měly udělat 3 katy. 1, 2, 3. Doprostřed stromek zašlápnout. A ještě povytáhnout, aby ty kořínky vlastně se tam, aby nebyly nahoru, aby byly dolů. Musí tam držet v té zemi. Takže já většinou jsem schopný při řízení nasázet 500-600 za den, když je to průměrný den. Ještě vlastně k tomu, co řídím a dělám ostatní věci. A vlastně nejvíc, co jsem asi nasázel během řízení, tak bylo 1200. Chtěl jsem si sundat mikinu. Se to začíná zase zahřívat. První kilečko a už se to potí. No a pak má stromky tady přímo pode mnou, paráda. Tak. A jak říkáme, 1200 jsem letos nasázel asi nejvíc při řízení. Ale letošní sezónu jsem ani jeden den nesázel celý den. Já minulý rok jsem měl. Oj! Jste tam byli nějak dlouho? Ještě jednou? Jste tam byli nějak dlouho? Tak já to točím. Tak já to točím. Jo. Kudivá. No ale rekord za celý den mi, vlastně minulou sezónu, jsem měl 2400, myslím, v Karouvru,
a nejrychlejší stovku měl za 8,5 minuty, no. Takže kdybych jakože sázel celou sezónu, fakt se jako hecnul, že to vydržím, tak bych si asi vydělal víc. Asi určitě. O něco. Ale ono to je hrozně zrádný, že pak některý dny jsou fakt jako na hovno. Můžete být rychlý, jak chcete. A stejně prostě nenasázíte hodně. Takže v celkovém průměru mě pořád vyhovuje to, jak to mám nastavený teď. No. Ještě si jdu řídit, když se mě chce, tak si jdu sázet. Když se mě nechce, tak nejdu sázet. A můžu si to udělat jakože, jak mě to vyhovuje. No. To je jakože pro mě ideální, no. Já ten spej držím teda takhle. Spousta lidí, většina ho drží takhle. Ale se tam jako křivotí zápěstí. Pro mě je to lepší držet takhle nebo takhle. Já doufám, že jsem vlog líbil. Z Nového Zélandu, z tohle sázení. Vidíme se u dalšího videa. Čego lidi, čau, mějte se.